Zdarec, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u dalších mobilních ochutnávek, tentokrát ze hry Vlogger Go Viral, což by mělo být vlastně něco na způsob let's playerů a vlastně vydávání videí, takže se na to jdeme podívat. Jdeme si teda, nejdřív se vybereme. Já už jsem, se musím teda přiznat, že už jsem si kousek zahrál, že jsem to vlastně teda, že to není takový first feeling, ale že jsem prostě musel vědět, do čeho jdu. Ano. Tak. Tohle je tvůj pokoj, vlastně studio, kde budeš vlogovat. Pojď udělat první epizodu. Tak probíhá to vlastně v tom, že si vyberete nějaký téma, který budete natáčet. Já jsem chtěl ty hry, ale vlastně ty se nám otevřou až za nějaký diamanty. Tak si vybere mobilní. Jo, že když budeme, teď děláme to video, za to video bude za 2 minuty a když budeme klikat, tak to bude rychlejší. Takže vlastně takhle tvoříme ty videa. Že klikáte jak blázen na obrazovku. To bych chtěl teda vidět, jo. Kdyby to takhle bylo normálně. Tak, teď jsme vydali video. Training run. Jo, to je asi, jak zrovna to video frčí. Když jsme vybrali ten mobil, tak to frčí. No, nách tak mezi, tak za to máme 20% bonus. A máme 36 nějakých penízků. Nebo shlídnutí vlastně. Now buy time makeover. Tak, teď si nám koupit nějaký věci, aby jsme měli lepší videa. To je všechno. Asi jo. Jo, to vlastně nejsou teda peníze, ale to jsou shlédnutí u videa. Make video. Feel free. Jasný, jasný, chápu, chápu, chápu. Tak to je všechno. Jo. A já jsem vlastně koukal, tady máme to moje video, jakoby. Jo, tady se vlastně můžu koukat na ty komentáře. Maybe you should listen. Jo, že bych měl poslouchat to publikum a vlastně koukat, co se jim líbí. Prosím, udělej další video o psech. OK. Sportovní video. Tady to je blbost. Hezký channel, díky. Please, o kočkách, o knihách, o mobile, to je blbost, na channel, dobrý, dobrý, o kočkách, takže tam byly dvě kočky, myslím, tak uděláme teda o kočkách teď video, nebo vlog vlastně, a teď už nám to video vlastně bude trvat hodinu, tamhle když se podíváte, no což mě docela jako zklamalo, nebo prostě teď do toho klikám jak blázen a utíká to hrozně pomalu. Tak já bych tam udělal asi nějaký prostřihy a budu tady zatím klikat a uvidíme se, až to budu mít nějak hotový ty video. Tak, jsem zpět. Už mi chybí poslední 2 minuty, abych to vyeditoval. Ale musím říct, že je to teda ohromná nuda, ty, protože jako klikat tady, nevím, na jakých 10 minut to tady dělám. Takhle klikám do toho, aby jsem rychle editoval to video. Tak jsem jako přišel na to, že to je spíš jako by, že dáte editovat to video a teď ten čas vlastně ho můžu takhle nechat a on mi půjde normálně. A za hodinu se prostě podívám na tablet, jo super, už mám video hotový, tak ho dám na web. Že to není... Což je trending bonus 6%? Vy to chtěli dva lidi tam, to si děláte srandu. Jo, mimochodem tady to kafe, když si dáte, tak vám to bude klikat jako by za dva, no. Ale počkej, ty, tak to si myslel, že jsem se zrovna trefil. Tech, sport, sport. Kočky, no vidíš, ty kočky. Pes, robot, mobil, sporty, no. Tak musím udělat teda nějaký na sport, se mi zdá. Že jich je tady hodně fany, sport. No, tak jdu udělat sportovní nějaký. Jo. No, ale ještě předtím se tady chtěl projet, protože tady mi vyskakují nějaký vykřičníky. Posters za 200 pade. To můžu. Ne, 300. Jo, já mám jednu za sekundu, tady musím. Jasně, jasně. Tak já bych si asi vytunil ještě. Nebo upgradeoval ten počítač. Podíváme se, co je tady. Ukáž. Letting people know. Jo, dej lidem jakoby vidět o tom, že děláš ty videa. Necitlivé word of my... Jo, chápu, chápu. Za 138.
Jo, teď mám dvě za sekundu. Tells mom friends. Jo, takhle, takže já jsem to rozšířil vlastně, aby se vidělo o tom mém kanálu, že jsem to řekl mám jiným kamarádům. A vzhledem k tomu, když se podívám na ten obrázek, jak je ta moje máma stará, tak si úplně nejsem jistý, jestli to teda pomohlo. Protože takovýhle publikum mít, no nevím, uvidím. Not now. Jo, tady si kupujem, jasný, jasný, tady si kupujem za diamanty něco. A headbox, je to mi daná nějakou čepici. A tady máme achievement. A tady mám nějaký za tři, fast finger tapet. No, tisíckrát jsem kliknul vlastně na to. No, to je docela fakt jako makačka, ty jo. Ano, ok. Tak jdem udělat to sportovní video, podívám se teda. Sportovní. No, zase na hodinu. Vidíte, teď když tam takhle to kafe, tak mi to dává za dva. No, a tak to já teda uvidím, tak to si teda zase musím střihnout. A teď to zkusím doběhnout už. No, nebo tady můžu dát za ty diamanty, že bych dal, abych to měl hned. Ty já nevím, ještě se tady podívám, mám další komentáře k druhý epizodě vlastně tam, jak můžete vidět. Jo, nice vlog, díky, pes. Spamy, ty ve, furt někdo spamuje, pořád. Sports. To je jasný, kámo. About food, máš rád jídlo, jo? Štěňátka, ty tyjo, teď jsem je vydal, ne? Nebo ne? Nebo to, jo, to byly kočky. Hi, vlog. Jo, taky jsem zjistil, že nejsem let's player, ale jsem zatím vloger asi. Vzhledem k tomu, co dělám za šaškárny u toho vlogu. Tak si myslím, že jsem vloger. Jak tam si tam povídat. To je super. Ty, teď mi nejde, jo, klikat. No, takže já bych to zase střihnul a uvidíme se zase, až budu na konci, až tady budu vyčerpaný úplně. Tak, jsem zpátky. A já jsem od toho odešel a nechal jsem to dokončit. A value, když jsem byl pryč vlastně, tak jsem měl nový 472 zhlédnutí. A to video nejspíš už máme na internetu. Hned se podívám. My máme pak za 24 hodin na nějakou další challenge. Epizoda 2. Já myslím, že už to byla třetí. Ty, tak jo, tady je nahoře. Tak tady dáme teda publikovat. Tak kolik máme ten nazdar? 40 máme celý. No, takže to je ponaučený pro nějaký youtuber, jestli se někdo kouká. Musíte číst komentáře. Voila. Tak, já jsem to teď trošku střihl. Si to ještě stlumím. Já jsem to teď trošku střihl, protože vlastně jsem chtěl, aby jsme někam pokročili, abych vám to mohl teda ukázat tu hru víc. Když jsem mi dokončil jedno video, jsem dělal 30%, tak to je dobrý. Ono se fakt hodně vyplatí číst ty komentáře. Já vám to hned teda ukážu. Jo, vydali jsme 10 videí a za to máme teda nějakou čepici, myslím, že jsme měli dostat. Tady, že to bylo. Jo, reklamy. Fuh. Čím víc to hrajete, nebo čím déle to hrajete, tak tím víc vám tam vyskakují ty reklamy, což mě docela štve. Tady mám jednu čepici, další budu mít za 10 videí. A pak si můžu, já myslím, že si ji můžu nasadit. No nic, tak nejdřív ukážu ty komentáře. Magician is funny. Díky, bro. To je hnusný. Psy. To ne. Hry, no z těch her mi docela hodně píšou. Hry a ještě takový lektvary, ty jo. Jestli to tady bude. Jo, tady ten lektvar. I would like to... No, ne, ne, něco vědecký, ale tu hru, tak to bychom si mohli, protože máme už na to dost diamantů. Tak bychom si to mohli koupit. Ne, tady start. A tady dole za 10, no. A jo, jsme přece let's playeri a ty musí hrát přece hry. Tak to tady zatím necháme. A teď vám teda ukážu, co jsem si vylepšil. A další rkama. Co jsem si vylepšil, takže už mám počítač na 30. levelu. Jo, tady to jsem si... Ty počkej, teď mám 900.
A další tady mám, mě baví vylepšat totiž tady ty studio, protože se mi vlastně líbí, když tam máte kolem toho věci, vlastně tady už máme lampu, kameru, ten lepší počítač, mikrofon už máme, takže předtím, jestli jsem natáčel bez zvuku, tak to muselo být teda hrozný. Tamhle vzadu máme nějaký skřínky a plakáty na zdech. A tady máme ten ananas, což teda opravdu nechápu, protože ten ananas se hejbe. Jak ví, já teď něco dělal. Dělej, udělej něco. Jo, vidíte, on běhá, takže to je takový mazlíček. Ale jo, tady když si teda, tak já si tady teda udělám na 30. level. Teď by se mi to nějak mělo vylepšit. Jo, a je tam těch plakátů víc. Tady mám kafe, tak to zrychlím. Ale tady to chromaký, to už asi nestihnu. Nebo teď dostanu kolik za video, teď dostanu 100 tisíc. Ty to si děláte srandu. Teď dostanu 100 tisíc, no to asi nedá, 1 600 000. To už je fakt dost. Mikrofon, co bychom si ještě mohli vylepšit? Já zkusím tu kameru. Dá na 10. level. Teď se s ní, ne, to musím dát na 30., aby se změnila. Na 30., to já nevím, jestli dám, ty jo. 10. Tak to zkusíme. 6 levelů nám chybí, sakra. A tak aspoň tady to. Aspoň takhle. Abych vám ještě ukázal teda, mně se vždycky líbí, jak se to právě přemění, no. Koukněte na ten počítač, to už je hrozný dělo, ty. A jo, a tady vlastně, jak můžete propagovat ten svůj kanál, tak tady máte vlastně nějaký sociální stránky, už tady mám trička, cross promotion, no tak u toho si nějaký smlouvy asi si pod tím představím, nevím. A do rádia, no to už jsem ne to, já jsem právě chtěl vybavovat tu svůj, ten svůj obývák lomeno kancelář. Tak máme tady zase komentáře, psy, kočky, muziku, ty, to jsem měl snad poprvé, ty, to jsem ještě u nikoho neviděl. Oho, mluví. Ne, sakra, to já právě nevím, ty, počkej, když dám špatně, jo, tak mi ubude tady vlastně dole ty shlédnutí, no, který, jo, který tamhle dostávám za každý ten like. A pak budu mít vlastně víc těch shlédnutí. No nic, já teď tady to asi trošku zrychlím. Zkusím teda dodělat a uvidíme, jak jsme se trefili do těch trendů. Jestli teda budeme mít hodně shlédnutí a když tak si ještě sněhneme vytunit ten ananas. Ty má další reklama. To je fakt důležitý, jo. Create your own. No, můžete si vytvořit vlastní. Super. Těch reklam je tady opravdu hodně, no. To já moc rád teda nemám. Tady máme něco novýho. Jo, takhle, že si můžeme. Jo, ale počkejte, už mám zase 93 tisíc. Ty to ještě. Sakra, no ale ten náš ananas ten dáme. Možná, no tu kamerku nedáme. Ty, ale tu bych chtěl vidět na tom 30. levelu. To bude vypadat podle mě hustě. No nic, já jdu ťukat jak blázen do obrazovky a zrychlím to asi. Dvacet, jedenáct, deset, jo, mám to publikovat. Cože, to si děláte srandu? To si děláte srandu ze mě, jenom 7%, to tam všichni chtěli. Ty kráso, tak to jsem teda hodně zklamaný, protože já jsem si to i tady stopoval. Trvá to teda místo hodiny. Když teda budete jak blázen klikat na tu obrazovku, tak to bude trvat nějakých 8 minut. Ne, blbnu, blbnu. 7 minut, 7 minut to mám. Takže 7 minut místo hodiny, což je teda dobrý. No ale chtělo by to fakt vychytat na nějakou, nevím, nějak to prostě šulit. A neměl bys pracovat?
našel jsem někoho, kdo dělá za mě. Nebo ne, protože fakt mě bolej docela dost ruce a je to fakt velká nuda. Pineapple. No to je jedno, já to teď nechám. No vlastně tyjo, mohl bych to dokončit, aby jsme dostali ty shlédnutí. Ne, sakra tyjo, no tak to už nedostanem. 3, no to už nedostanem. Ale teď jdem vytunit, jo, další reklama, super. Teď jdem zkusit vylepšit ten ananas, tady. Který teda... Nestíhnem, to si děláte srandu. Ne, poslední level, ne, tak to dneska uděláme lidi. To dneska uděláme, počkej, z čeho já udělám? Z čeho já udělám, z čeho já udělám? Tak ještě zkusím teda tohle za těch 5. Tak to... Já teď nevím, no asi to zase... Asi to zase střihnu, no, nebo zrychlím. Já teď nevím. Asi to střihnu, no. Mně teď došlo a vlastně stříhat nic nemusím, protože mě ty shlédnutí vlastně pořád přibývají. Takže já si počkám, 71 myslím, že tam bylo. Jo, 71. A jdu si ho teda koupit. Oh! To si děláte srandu, to je tough life. Ty kráso, to je frajer. Jo, ještě tady máme nějaký achievement. Jo, že jsme vlastně si ho dali na ten 30. level, tak nám to dalo 2 diamanty. To kafe fakt pomůže, tyjo, to zrychlí fakt o hodně ten čas. Ale já už si teda myslím, že jako ukázka to stačí. Že jsem to teda té hře věnoval teda hodně dlouho, protože vlastně tohle je moje 12. epizoda. V tom videu myslím budou tak 2 nebo 3. Že jsem jako hrál dost za kamerou. Abych vám to prostě, abych vám to všechno ukázal, abyste věděli vlastně ne úplně do čeho jdete, ale o čem ta hra je a tak. Takže budu moc rád, když to oceníte tu moji práci teda nějakým lajkem nebo nějakým komentářem, případně když dáte odběr a já se budu těšit u dalších mobilních ochutnávek. Ahoj!